Takže dobrý den, dámy a pánové, vítám vás modrý šílenec hr.cz u dnešního videa. A dneska to bude o trošičku vážnější video, které se bude týkat Rypníku, Hejtru a Shadow Martina. No, já to asi nebudu zdržovat a jdeme se pustit do videa. Vemte si popcorn, jídlo nebo já nevím jak to říct. Jdem na to! Takže první série blbosti. To už dlouho nebylo, to musím sám uznat. Možná některé ty blbosti udělám třeba pro Chaos, aby měl radost, ne? To bych možná mohl udělat, když bych měl náladu. Ale co se týče top 5, jo, to bych měl si taky udělat, no. Nevím, já pořád nevím, jestli bych s tím měl přestat, tady někdy mám náladu, někdy ne. Uvidíte, někdy možná překvapením vyjde. No, a co se týče toho, co se týče parodii, ty budou taky, ale takové ne jako z filmů a pohádek, kde to jako většinou nemá u mě moc úspěch. Myslím ty auto dvě, ale to jsem stejně vymazal, protože to bylo se taková kravina docela. Ale bylo tam 50 něco lajků, což čeho si docela vážím. No, ale budou, maximálně parodie budou z nějakých youtuberů, jako a napíšu tam potom ještě do popisku, že jsem je nechtěl urazit, jako bylo na Míšově šílenosti. Ale co se týče FNAF příběhu, v tom nevím, jestli budu pokračovat, protože jako snažím se nejvíc zlepšit v tom kreslení, že někteří říkají, že se na to nedá dívat, no. Některým se zase líbí, takže mi napište do komentářů, pokud bych měl ve FNAF příběhu pokračovat. Já bych byl rád, aby Adolf. Naučím se ještě trošičku lépe kreslit. No, takže na FNAF příběhu se zamyslím. A vy mi napište do komentářů, jestli bych měl pokračovat. Jak víte, už jsem viděl speciál za 100 odběratelů. No, docela dávno. Ale potom jsem zjistil, že to byl moc velký úspěch. Když jsem se na to mrkl asi třikrát, tak jsem si asi možná řekl, že to je nejhorší speciál, co je na mém kanále. To se vám moc omlouvám, no. Nedal jsem se s ním úplně trochu práce, takže... jako, sorry. Ale přísahám, že další speciály budou lepší. Určitě. Takže mi odpušte, ten zpěv taky neříkám, že jsem byl úplně Justin Bieber, neříkám, že jsem byl úplně nejlepší, to jsem neřekl, takže kdyby se mi to psali hej tři, tak to není pravda. Každý má svůj ale názor, to je pravda. Tak, teď se přesáváme už trošičku do těch vážnějších věcí, takže teď bych nechtěl zesměšnit Rypník. Nevím, jestli to teď co řeknu, jestli je to pravda, to teď nevím. Ale myslím si, že Rybník je na mě naštvaný. Nevím proč, ale já proč mě chtějí říct ten důvod. Já si myslím, že to je tím, že je to Shadow Martin, že si myslí, že s ním pracuju, on se spekl, nebo já to se spekl, nevím, to to válku začal sakra. No. Ale já vám říkám, že za nic fakt nemůžu. Ale opravdu. Prostě si to přiznejte, takže ty vaše hejty. A zjistíte, že jsem nic neudělal, tak jako si to prostě odpustit. Nebo je možné, že to děláte na schvál, abyste mě naštvali. To je taky teorie, to je větší teorie, abyste mě naštvali. Jestli jste mě chtěl naštvat, tak to bylo pokus. Ale nezdařilo se vám to. Ale jinak jako, já vás odebírám, takže... takže myslím, že byste měli projevit tu ústu, jestli dělám na vaše videa, dám tam like, píšu tam komentáře pěkné. Takže myslím, že byste se toho měli vážit. A pokud bychom se nějak dohodli, tak jsme mohli dát i mír. Jo, co na to, skončíte tu proradnou válku. Stejně si myslím, že to je o něčem. No. Takže se zamyslete nad tím. Buď to mě provokovat, psát mi hejty, říkají, že jsem kopírák, i když to třeba není pravda. Nebo ukončit válku a být zase přátelé. To je to, co říkám, nesouvisí se Shadow Martinem. Myslím jako se mnou mír. To asi, ne, že bych se ho nechtěl zastavat, ale s nimi je trošičku jako jedno, co,
jestli ho budete hejtit nebo ne. Nechci teď ho nějak urazit, ale já se ho nebudu zastávat, protože mi to přijde takový, nebo jako budu se ho zastávat, ale ne jenom proto, že se třeba on začal, já to nevím, tu pravdu. Takže dáme mír. No, myslím, že jsem vám dal už velký čas napsat to do komentářů. My se vrhneme dál. A uznávám, že Jira měl lepší cover na Boot Your Machine než Shadow Martin. Tak ho uznávám. Shadow Martin, neuraž se, ale je to možná pravda. Tak jen Jiro, abys jako, aby ses mě náhodou ptal. No, já si půjdem na další část. Ke Shadow Martinovi bych chtěl říct jenom to, že jak je tam ta válka, že jo? Jak bych se chtěl taky o něm zmínit. Vím, že teď spousta hejterů, třeba kteří odebírají Aki nebo Bagetu a ne, já nevím koho ještě víc. Tak píšou Shadow Martinovi, že jo, vydat jsou sráčky, nechci být prostej, ale takhle tam přesně do detailu píšu, že to je cancer a takhle. Ale já si myslím, že to tak není pravda. Protože dřív mu to takhle ještě nikdo nepsal. Nikdo. Takže si to lidi přiznejte, že to děláte jenom protože... Jenom protože jste ve velké skupině Aki. Nebo já nevím, nebo ve rupiníku prostě. To se jako musíte přiznat. Vím, že kdyby se někdo proti vám spikl, třeba proti té skupině, tak by zase on měl průser, protože by zase celá skupina na něj, takže má teď ta... Takže má ten rybník velkou výhodu. Ale on je, že to Martina to sám, takže jako je to nefér, to si musíte přiznat. Nebo jinak, Mikine, pochybuju, že se díváš na této video, ale kdyby, tak mi prosím tě, napište komentáře, jak to vzniklo všechno. Já možná vím, jak to vzniklo, nechci to říkat do videa, ale zkus mi napsat, abych si to ověřil. Potom rozhodnu, kdo je ten, jako, uvozovkách zrádce. Jo? Letí. Jde o to, že když jsem napsal komentář do videa, do minulého videa, tak tam jsem napsal komentář, ale aspoň budu mít větší popularitu, když mi nějaký napsal, ha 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 ha. Tak mi tam potom jedna zase youtuberka, která se jmenuje, ten název se mi vůbec jako nelíbí, jsem Borka.cz, což mi přijde takový trapný, neříkám, že můj je super, ale ano, odpověděla mi a víc hejtrů. Tak Borko, já ti řeknu, že hejtrů možná víc budu mít, ale za to můžu mít klidně, když se zapnu to, YouTube money, tak budu mít za to penízky, víš? A já za nic nemůžu, takže prosím tě, stejně když je budu mít bezdůvodně, tak neskončím. Maximálně bych skončil, kdybych měl nějaké rodinné důvody. Potom mi Mifin odpověděl, to ano, ale modrý šílenc nikomu nic neudělal, takže je má bezdůvodně. Na straně Shadow Martina není. Takže se nebojí, že by ho hejtoval. Ale potom Borka ještě odpověděl na to, no já tenhle kanál znám od Shadow Martina. Kvůli Agi, protože Shadow Martin upozornil na Agi, proto znám Agi, kvůli Agi znám tohoto dementa. Tak poslyš, Borko, já nejsem dement. Hele, nebo jinak, přiznejme si to. Každý na světě je dement. Jo? Každý na světě, každý, když to Milizman, já nevím, Babiš, každý na světě je dement, takže i ty. A je mi to ukradené. Každý na světě je dement. No,
Takže dál, potom mi to odpověděl Matthew. Matthew je tam odpověděl. Ale modrý šinec někoho nehejtí. Pokud máš problém, tak se jdi hejtit někoho jiného. On ti neublíží, ani Agi. Takže prosím pochop, že to je šerif Martina Vida. Děkuji za pochopení. Potom už neodpověděla. Ale počkat, myslím, že odpověděla ještě na další. Jo. Potom když jí zase ten, jak se jmenuje, Matthew napsal. Borce, vím, že si myslíš, že modrý šinec je hejter, ale on není. Šerif Martin si začal, takže mu dejte pokoj. Děkuji za pochopení. Borka odpověděla, nebaví mě to. Jako když tě to baví, tak dobře, tak si hejtě, ale ničeho nedosáhneš. No? Potom to řeknu až potom. Takže Borko, tady máš ode mě nějaké vysvětlení. Musel se ptát i do videa. Potom na mě reakci udělal Michel. Kulová TV, to vám dám taky do popisku videa. A to mi, ale to se mi líbila ta reakce, protože na konci řekla, že to bere jen jako srandík, ale věděla, že není prostě nějakou Armin. Myšel, já na tebe teda žádnou Armin nepošlu. Sice vím, že se zvyjazoval jako, že kresle mě růst, to asi sám ten chci znát. Tak jako, cením si toho, že na konci řekla, že to bere jako srandu. To mě prostě zlepší náladu, když to uslyším, nebo prostě vidím. Tak mi napsala potom do komentáře. Ahoj modrý šilenče, slyšela jsem, že jsi viděl mou reakci na tvoje video s animatorníky a kondromem. Taky jsem se dozvěděla, že se ten začátek moc nelíbil. Bylo to můj, jak jsem se celkem hnusně vyjadřoval k tvému kreslu. To se moc omlouvá. Michel, zase se mi udělala radost. Zdra se omluvila. Prostě, jestli mi někdo omluví za něco třeba, že jste mi nějak hnusně vyjádřil, takový dobrý pocit. Takže děkuju, Michel. Možná dám odběr. No, ale potom zase přišla ta Borka, která to zase celé pohnila. Zase mi vzkazala náladu. Napsala, nemusíš se omluvat, když je to pravda. Tady ten komentář jako, nevím na ní, nevím, jak bych mohl reagovat. Miffy odpověděl, je to pravda, ale on má velké city. Potom ještě odpověděl, jinak Borko, dej mu pokoj. Nemyslím, Michel Kuklovo. Jo? No tak to dobře, že aspoň ta Michel si nemyslí potom, že je i on. Jsem Borka zase řekla, že nedá pokoj. Potom napsal Miffy, OK, tak pokračuj, ale nedosáhneš ničeho. To je pravda, nedosáhneš ničeho. Ani nedosáhneš toho, že by mu když šel neskončil. Takže, haha, máš po prdeli. Ale to není všechno. Ještě mi napsala. Když Patrick Players mi zlepšil náladu, že napsal, oni si dají jednou pokoj. A potom jsem pak napsala, ne, že nedaj pokoj. Ale potom zase Patrick Players napsal, ale jo. A potom Matthew zase napsal, možná ne, ale já nic neudělal. Ale on jim nic neudělal, jo? To je pravda. Tak jo. Já myslím, že... Jo, tady má ještě komentář, to, který napsala. Jo. Tady mi potom napsala... Tento usnesl napsala nějaký komentář, že se na ní nevšímej se toho však. On nemá dovolat na youtubera, který má 100 odběratel. A ona přes jedna, to není fér. A potom jsem pak napsala, ale ona má svůj rozum. OK, má rozum, ale to neznamená, že mě musí hejtit. Logické myšlení. A jestli ti to video nelíbí, tak se na ní nedívej. Logika. Pak mi napsal jeden, neříkám teď, že to je úplný hejter, nevím. To je Bonnie CZ, taková rád tohoto animatorníka jako já. Tak mi napsala do toho speciálního stosu. Wow, dobrá pí. Žena. Dobře ty. Haha. A ulajkoval si komentář. Tyjo. Proč si lajkujete ty komentáře? Já vás nechápu, hej, tři. Co tím chcete dokázat? No. Potom jsem mu a já odpověděl. Ty jenom kopíruješ videa. Aha. Podívejte se na jeho kanál. On jenom kopíruje normální songy. Třeba vezme si jeden song a dá ho na svůj kanál. Ani se na tom nevylepší. Potom mi odpověděl, škoda, že tohle je jen fake účet. Počkat, jaký, nikdo to šel na tohle. Ten komentář jsem úplně nepochopil, takže mi to prosím tě vysvětli. Jo? Děkuji. Potom mě nakreslila Natália. Natália, to máte
video vám dám do popisku videa. To mě nakreslila hezky, ten obrázek se mi strašně líbí, dal jsem tam like. Ale potom, tam někdo napsal, modrého šílenca moc nemusím, ale tohle je boží. OK, ten komentář se mi ještě líbí, to chápu. Ale potom, když mi tam někdo napíše, nebo ne mě, ale Natali, minus modrý šílenec je palce dolů. Nevím, proč to ukazuju, když mě nevidíte. No, tak prosím tě, já vy, který jsi to napsal, to seš ty, nemusíš to psát. Navíc si závidíš, protože máš jenom 9 odběratelů, neříkám, že to je málo. Máš jenom jedno video, které se mi tak úplně nelíbí. A navíc si to jedinej, na 100% dodal jeden ten dislike. Protože tam žádný dislike není a mu se to nelíbí, takže jdi prosím tě do prdelky. Děkuji. Chápu, že má každý svůj názor, ale nemusel psát ten komentář, navíc se to nikoho nezajímá. Tak, teď je to spíš taková otázka. Chtěl bych se vám zeptat, fanoušci. Jestli vy vůbec neposlouchejte, vy si teď, já nevím, prostě, teď neposlouchejte. Teď je to jenom pro ty mé fanoušci, který mě hodně podporují. Víte, chtěl jsem si vytvořit svou army. Nebo ne army, ale prostě svoji skupinu. Že bych kreslil třeba na nás animace a různé ty. A různě bych se vás mluvil ve videu. Takže mi napište plus do komentářů, kdo by chtěl být v mé skupině. Jako army, třeba kdyby se pro nějaký spekl, kdyby jsme se spoužili taky. Já bych se moc nespoužoval, ale donutili bychom na toho, aby dal pokoj. Nebo bychom na to vůbec nereagovali. Takže mi plus napište do komentářů. Pokud by nebyl nikdo, no tak se s tím smířím. Nebo pokud by to někdo chtěl být, tak OK. Ale bossa bych tak úplně nedal. Boss bych byl jako že já. Nebo ne jako boss, ale já bych byl ten vedoucí. Že jo. Takže myslím, že Patrick Players by chtěl, protože už mi to jednou psal, takže Patriku, pokud chceš, rychle se přidej, zatím co je to možné. Nebo já bych byl nejradši, kdyby tam byla Let's Playka, Patrick Players a ježiš, jak se jmenuje, Delicom. Tati tři, to bych byl rád, hlavně toho Delicoma a Patrika. Let's Playka, pokud bych chtěla. Potom další by se mohl také do mě přidat. Samozřejmě musel bych souhlasit. Takže to by bylo asi všechno o tomhle videu. Takže doufám, že tohleto video uvidí co nejvíce mých fanoušků, co nejvíce lidí, že se hejtři zamyslí. Berte tady to video jako asi nejvážnější na tomto kanále, když se tak vážně možná nezdá. Možná bych udělal pokračování, protože je této video se mi zdá dost dlouhé. No, takže asi mi nezbývá nic jiného, než se rozloučit. Takže já doufám, že se na této video líbilo, můžete dát like, odebírat, sdílet. No, to by bylo asi všechno, co bych řekl. A čau. A zamyslete se a napište mi do komentářů, kdo chce být v armě. Všechny odkazy máte v popisku, takže já se s vámi loučím a čusík.